bratři a sestry, přátelé, tři místa, která jsou tak neoddělitelně spjata se svatým Václavem. Toto památné místo českého národa je to samozřejmě hrob svatého Václava v katedrále, v prvním chrámu země, a je to Stará Boleslav. My jsme vlastně začali dnes oslavy svátku svatého Václava na tom prvním místě, a na to druhé do katedrály můžete putovat opět ráno, kdy bude slavná bohoslužba od 7. hodiny raní na Pražském hradě v katedrále svatého Víta při hrobu tohoto předního panovníka. A potom následně od 10 hodin národní svatováclavská pouť ve Staré Boleslavi. Já vám chci také poděkovat za nás, za celý náš první pražský vikariát. Děkuji, že jste přišli, i když je dnes tak lehce pod mrakem. A přeji vám všem krásné prožití zítřejší slavnosti. Mé díky patří pochopitelně i těm, kteří zajišťovali celou hudební produkci, to jest Pražskému katedrálnímu sboru a Žestěvému kvartetu. Děkuji.